průletu, ale pojďme ho zamávat, vymávat, vyjásat. Jestli to může podvědomě, to bude vnímat, protože na maximální rychlosti a okamžité stoupání do konvice. Na prvním z průletu, který tady samozřejmě ještě bude. Přes celou délku našeho letiště. Protože to byla show, která rozhodně stála za to a jsem moc rád, že tohle z toho borce, který nebývá úplně na leteckých akcích často vidět, možná trošku za stínem právě Martinem Šelkou, sice Steerman jako často většinou se říká low slow, tady to není pravda. Právě naše zavisení takzvaně na trysce, jako Marek Plichta v tuhle chvíli zavisí akrobatický speciál, který je unášen tím větrem. Podívejme se, jak to není vůbec jednoduché, ale jak diváků Marek Plichta zkouší co nejvíc šance. dokáže se svým vědeckým, pojďme mu zapleskat za takovou odvážnost a možná
toho stroje samozřejmě chytí tak, jak má být. Klasická navigační střece samozřejmě jsou dvě, tam je jenom jedna, ale dodává do té paketovosti samozřejmě